Přijali trošku novém názvosloví FIA, která nám divákům dává zabrat mnohdy i samotným pilotům. Adam Březík, Ondra Krajča.
Tak jsem si vypnul telefon. Ondra Šimek a Víťa Baďura. Dnes to nevyšlo na pohárek, Ondro. Nedá se nic dělat. Kluci, bohužel dneska je to až 10. místo absolutně. Takže držím palce do dalších závodů, kde tě, Ondro, vidím dál. Pojedem Pačev. Takže na Pačívu. Držím palce.